letošním zahájení 10. ročníku putovní výstavy má Vlast cestami proměn. Kde domov můj, kde domov můj? Paní a pánové, dneska se upírají zraky Evropy na dva hrady. Nejsem tak úplně stará jako republika, do toho mě chybí 15 let. Pátého srpna vás chceme pozvat na 10. výročí toho našeho spolku. Jsme vyhledávali takové realizace nebo takové počiny, které vyvolávají touhu, aby byly zopakovány. To je naše. No tak to je naše na pořád. Super. Takže teda děkuju za celý Liberecký kraj. Liberecký kraj. No a sluší se také katalogu něco popřát? Vesnicí roku České republiky. Vítáme vás na Vyšehradě. Yeah.